Tak další přednáška je technický úvod do projektu univerzálního protokolu. A já přidám slovo Miroslavu Hajdovi. Tak já vás vítám na přednášce. Pokusím se popsat projekt rozšířitelného binárního univerzálního protokolu. Jde tedy spíše o takový experiment či domácí výzkum, na kterém pracuji občas ve svém volném čase, než o nějaký reálný produkt, který by se dal prodávat. Popíšu nějak základní koncept, nějaké technické aspekty a zkusím ukázat krátké demo editoru, který je součástí implementace. Jo. Tak v kostce se dá říct, že jde o binární datový protokol, ale který by měl být vlastně použitelný jako souborový formát. Pro základní reprezentaci dat se používá stromová struktura a pomocí odkazování je možné pak konstruovat i složitější data. A kromě vestavených datových typů je možné definovat vlastní a připojovat katalogy a knihovny dalších typů z externích zdrojů. A součástí protokolu je služba pro datové transformace, která umožňuje převody mezi různými typy dat. Tím by mohl vlastně popis celého projektu víceméně skončit, ale dovolím si zajít trošku víc do hloubky přednášce. Proč vlastně bychom měli chtít binární protokol? Protože hlavní motivací je vytvořit protokol pro strukturované data, kterém možné definovat význam těch dat, což by mělo být výhodnější než stávající binární formáty, které často tento význam je pouze někde dokumentovaný na internetu. V současné době se pro univerzální formáty používají spíše pro univerzální ukládání dat spíše textové formáty. Ale jejich hlavní slabinou je právě to, že binární data se v nich špatně ukládají. A binární formáty se tak často používají pro ukládání obrázků, zvuku, videí a multimédií a jiných dat, které se ve formě textu špatně vyjadřují. Binární formáty také typicky zabírají o něco méně místa a jsou méně náročné na výpočetní prostředky, protože jsou často blíže architektuře procesorů a způsobu, jakým se přenášejí data po síti a podobně. Nicméně je také možné aplikovat kompresi dat pro ještě jako efektivnější zmenšení datových objemů. To je sice možné u textových formátů provést taky, ale vyžaduje to vlastně další kombinaci s jinými nástroji. A typickým příkladem bych asi uvedl Open Document formát, který se používá v OpenOfficeu, což je vlastně zazipované XML. Typický textový soubor je také uložen v jednom konkrétním jazyce, což může být problematické, pokud jde o jazyk, kterému uživatel nerozumí. A to bychom u binárního formátu mohli také zkusit nějakým způsobem řešit. Tak. A binární formáty mají samozřejmě také své nevýhody. Pro textové formáty typicky je velká výhoda to, že stačí na práci s nimi na základní většinu práce textový editor, což je vlastně jediná aplikace, kterou pak je možné použít a není potřeba nic dalšího řešit. Snahou je tedy pro tento protokol vytvořit podobný vhodný nástroj, který by uživatelům umožňoval podobný komfort pro práci s binárními dokumenty. A ideálně by poskytoval jak grafické, tak i textové možnosti a podpory více jazyků a případně nějaké další možnosti. Podobně by bylo vhodné mít také dobré nástroje pro vývojáře, které by umožnili jim co nejlépe, co nejvíce zjednodušit návrh a údržbu formátů postavených nad takovým univerzálním protokolem. Tady jsem uvedl seznam několika známějších textových formátů. Textových formátů existují
stovky, tisíce. Asi z těchto formátů je zajímavý XML, který byl velkou inspirací pro tento, pro vytvoření univerzálního protokolu, protože se také zaměřuje na univerzální data. A z XML jsou i celá řada zajímavých technologií, například XML schema a XQuery, které by posloužily také jako inspirace. A určitě je vhodné zvážit různé tyto textové formáty a jejich výhody a možnosti. A pokud to je, pokud by se to povedlo, tak některé tyto možnosti převést pak do binárního protokolu. A další otázka, která se samozřejmě nabízí, je použít už existující binární protokol, kterých samozřejmě také existuje velké množství. Zajímavý například v tomto směru je protokol HDF5, který definuje celou řadu specializovaných binárních struktur pro reprezentaci komplexních vědeckých dat, jako jsou například rozsáhlá vizuální data či vícerozměrné datové pole v řádu až terabajtů, použitelné pro různé vědecké aplikace. Formáty na pravé straně patří, bych označil, do kategorie serializačních. Tyto formáty typicky definují základní sadu typu, jako jsou celá reálná čísla, textové řetězce, seznamy a slovníky, a umožňují pak nad nimi konstruovat složitější typy. A ještě bych zmínil, že celá řada formátů zavádí takzvané dynamické číselné typy. Ty umožňují ukládat neomezeně velká čísla, typicky. A tím pádem řeší jeden z problémů, který je u binárních formátů častý. Zatímco u textových formátů se čísla neomezené ukládají i snadno, tak u binárních formátů to byl často problém. Tak, jaké bychom chtěli mít cíle pro univerzální protokol? Chtěli bychom mít co nejširší podporu, co největšího počtu typů dat, bez co nejmenších omezení a pro libovolnou velikost, a pro práci a různých typů, například pro uložení do souboru, pro streamování, pro paralelní zpracování. Je to opravdu hodně, co bychom chtěli, kdybychom se snažili mít univerzální protokol. A další věc, kterou bych chtěl, tak je nezávislost. A to nezávislost na konkrétní platformě, jak procesorové, tak nezávislost na programovacím jazyku a nezávislost na produktu či nějaké konkrétní firmě nebo společnosti nebo zemi nebo podobně. Protokol by také měl být deklarativní a měl by tedy stačit pro definici datových typů a měl by mít schopnost vytvářet datové typy i jako kombinací různých existujících typů a podobně. A další zajímavou vlastnost, kterou bych chtěl, tak je, aby byl protokol normativní. To znamená, měl by být schopen poskytnout referenční formu pro data. To znamená nějakou ideální formu, která není komprimovaná, není šifrovaná a je prostě dobře čitelná, do které by měly jít složitější nebo speciálnější formy převést v případě potřeby. Také bychom chtěli, aby protokol flexibilní, a tam bychom chtěli zahrnout řešení pro rozšířitelnost, pro nové typy dat, pro řešení kompatibilitu, převody mezi různými staršími verzemi do novějších a podobně. A nakonec jsem uvedl efektivitu, protože efektivita nebude u našeho univerzálního protokolu ta nejvyšší priorita. Ale chtěli bychom mít podporu i pro efektivní ukládání dat, pro třeba různé indexování dat, použití mezi pamětí a cache, možnosti komprimace, komprese dat a podobně. A jakou bychom tedy chtěli mít motivaci pro to, kde by se to protokol dal použít? A myslím, že to je trochu opět ambiciozní, ale chtěli bychom
aby protokol šel použít pro multimediální soubor, jako například audio, video, animace, 3D scény, pro serializace dat, pro aplikační rozhraní, pro různé volání funkcí. A určitě bychom taky chtěli umožnit vlastně náhradu různých stávajících formátů a použít náš univerzální formát a jeho výhody. Například pro komprimované archivy obdobu jako zip archivu a podobně. A také by protokol měl být natolik univerzální, aby umožňoval i definici různých specializovaných vědeckých dat, a tak jako například umožňoval ten protokol HDF5. Protokol by měl také umožňovat použití pro archivaci dat, což by mělo znamenat to, že k samotným datům je možné zahrnout i celou sadu všech informací, které jsou potřeba k tomu, aby se s těmi daty dali pracovat. Takže tady máme příklad nějakého formátu, a to bitmapové obrázku. Typicky se tyto obrázky v současné době ukládají například pomocí JPEG či PNG, ale chtěli bychom, aby univerzální protokol mohl i tady tuto funkcionalitu nahradit, nebo tedy poskytnout. Vlastně v současné době se do součástí obrázku zahrnuje i celá řada dalších informací, jako jsou například parametry, za jakých vznikl. A samozřejmě výhodou by bylo, kdyby tyto informace byly v univerzální protokolu, tak by bylo možné je ukládat nejen v obrázcích, ale i například pro video, soubory či animace a podobně. Takže teď už se dostáváme k vlastnímu protokolu. A základem tedy je to, že bychom chtěli mít možnost ukládat naprosto jakékoliv binární data. A binární soubory jsou typicky ukládané jako sekvence dat, jako byty, což je osmice bitů. A nejčastěji používaná kodování, které jsou nejjednodušší, jsou unární a binární kodování. A v tomto případě u tohoto protokolu bych chtěl použít trošku odlišný přístup, a to je minimalistický způsob tvorby, kdy budujeme co nejjednodušší protokol, jaký se nám podaří od spodu, a používáme co nejméně funkcí a postupně nad nimi budujeme další a další funkcionalitu. Pro nás by byl základní typ měl být blob a nad ním definujeme nezáporné celé číslo, což je typicky nejjednodušší asi hodnota. To, jak jsem zmínil, tak bychom chtěli použít dynamické kodování čísla, abychom nebyli omezeni na konkrétní velikost. A v základním tvaru toto číslo zabírá 1 byte, ale část tohoto bytu, má tu červenou, tady zde označenou červenou, použijeme pro určení toho, jak dlouho jak kolik bytů dalších využijeme pro uložení tohoto čísla. A tady na pravé straně jsou příklady nezáporných celočíslných hodnot, které odpovídají tímto kódům. A kódy jsou posunuty tak, aby ke každému číslu odpovídal právě jeden kód. A jako základní strukturu pro protokol jsem vybral strom, což je struktura, která už se u mnoha formátů osvědčila a zdá se být dostačující pro většinu potřeb. Strom je konstruován pomocí bloku, který se skládá z posloupnosti hodnot v dynamickém kodování a posloupnosti dalších podbloků.
A tímto způsobem se pak tvoří uzly a listy stromu. A je tu akorát potřeba jednu speciální výjimku, a to je v případě, že můžeme chtít používat protokol pro datový proud, který teoreticky může být i nekonečný, tak potřebujeme zahrnout tady určitý druh podpory, tak aby jsme to mohli provádět. A protokol nicméně je možné ukládat i jako soubor, kdy jeden dokument je typicky reprezentovaný jediným kořenovým blokem, ale můžeme tady přidat i další nepovinné údaje. Typicky se používá hlavička souboru, některé operační systémy vyžadují pro identifikaci toho, jaký typ souboru je uložen. A koncová data jsou také volitelná, to jsou vlastně všechny data, které se vyskytují za kořenovým datovým blokem. A tato struktura nám umožňuje případně protokol použít i svým způsobem takovou identifikaci toho, co ty koncové data můžou představovat, to může být případně libovolné data, které v tom protokolu už nejsou zakodované v protokolu, ale jiným způsobem. Tak, teď bych popsal trochu blíž ještě ten datový blok, který se, jak jsem si říkal, skládá ze sekvence hodnot, které jsou v dynamickém kodování, které jsem už popsal, a další nasledované sekvence podbloků, případně obecných dat, které bych asi označil jako bitovou sekvenci nebo i blob. Detailněji je to řešené v tomto protokolu tak, že první dvě dynamické čísla určují velikost prostoru nejprve pro hodnoty a pak prostor pro podbloky. Případně je to pak speciální výjimka, tak aby prostor pro data mohl být i nekonečný, neomezený. Pro rozlišení toho, jestli se bude prostor pro data zpracovávat jako seznam, jako sekvence podbloků nebo jako obecná data, a se v tomto případě použije to, zda existuje alespoň jedna hodnota. Tak, tady jsou příklady bloků napsané pomocí hexadecimálních kódů v závorce. Pro jednoduchost očekáváme, že všechny hodnoty jsou celá čísla, nicméně obecně je možné očekávat libovolný jiný typ dat, protože do dynamického kodování je možné uložit prakticky cokoliv. Tady jsem to výrazně, já to ještě vrátím. Řekněme, že tady tu první velikost označíme červeně a tu druhou modře. Takže tady jde třeba potom možná snadněji vidět, která část toho kódu, co představuje. Speciální pak je varianta 0, která vlastně je použita v tomto případě jako takzvaný terminační blok. A tento terminační blok se pak používá v takové kombinaci, kdy pro velikost se použije konstanta 7f a terminačním blokem se pak ukončí posloupnost podbloku. Tady kód s žlutým podsvícením jsou pozadím jsou samostatné bloky. Tak. Takže v tuto chvíli se dá říct, že máme definovaný základní strom, do kterého můžeme vkládat do blobu data na omezené velikosti, vlastně libovolné data do stromu. No, ale nicméně bychom nyní chtěli, abychom byli schopni říct, jakého typu jsou tyto data. A uvádíme, takže možná jsou tu nějaké otázky. Nejsou. Jsem to skončil. Takže vlastně další vrstva protokolu pak používá první dvě dynamické nebo ty hodnoty těch atributů toho bloku
pro určení datového typu. Je to vlastně obdoba toho, jak se používá namespace XML pro tagy. A ostatní hodnoty tohoto bloku po těch prvních dvou pak už vlastně odpovídají tomu, co daný typ definuje. A typy v našem případě jdou uspořádat do katalogu typů a propojovat s dokumentem, podobně jako XML schéma. A protokol samotný definuje jeden hlavní katalog, který obsahuje množinu základních typů, které jde přímo používat a případně, nebo z nich případně konstruovat složitější typy. A typ je v tomto případě definovaný jako seznam položek, podobně jako například tabulka v relační databázi, může mít definovaný typ vlastně typ sloupců. A typ je také možné vytvořit tím, že se rozšíří existující typ přidáním nových položek. Příkladem takového datového typu může být obrázek, který řekněme, se skládá z rozlišení skutečného rozměru a matice. A vlastně u rozlišení tam se použijí celá čísla, ale u skutečného rozměru bychom si očekávali reálné čísla. A zároveň tyto typy můžou být omezené nebo můžou mít uvedenou jednotku. Například zde délka v metrech. A tím pádem se může omezit to, jakým způsobem se s tímto typem dá manipulovat, aby se nesčítali například čísla s různými jednotkami. A další možnost je pak i to, že pomocí dalších vazeb je možné definovat to, co vlastně dané hodnoty ve skutečnosti představují, nebo zde bych asi mohl uvést, že červené světlo v RGB spektrum je prostě definováno nějakým rozsahem elektromagnetického frekvenčního záření a takové podobné informace. Tak, kromě vlastních definic typu je možné do katalogu ukládat prakticky cokoliv. Katalog jako základní strukturu používá také strom a díky tomu je možné organizovat jeho obsah podle různých kritérií. Záměr je, aby celý katalog šel uložit do protokolu samotného, ale pro efektivnější využití by mělo být možné také přistupovat obsahu po částech, podobně jako k databázi. K jednotlivým položkám katalogu je pak možné přidávat různé názvy, popisy, ikony, dokumentace, a to třeba i ve více jazycích. A katalogy by měly podobně jako XML schéma umožnit vlastně souběžný a nezávislý vývoj mnoha různých datových typů různými jednotlivci či organizacemi podle potřeb pro jejich projekty. Takže v tuto chvíli máme tedy protokol definovaný ve formě stromu, kde můžeme ukládat bloby a definujeme, jaký typ mají tyto bloby dat, jaké mají typ. A vlastně další vrstva protokolu přidává datové operace. Datové operace nejsou nutně omezeny jenom na protokol, ale mohou být i mezi různými aplikacemi. Operace je v podstatě definovaná čistě v tom, že má nějaké vstupní data a vytváří nějaké výstupní data. Aplikace může informovat službu o tom, že požaduje data v nějakém konkrétním formátu a protokol pak automaticky data převede. Mělo by tak být možné využít protokol i k zlepšení práce, k zlepšení modulárnímu návrhu aplikací. Transformace můžou sloužit i jako automatický převod mezi různými datovými typy a jejich verzemi a může být také běhová služba na pozadí nebo v operačním systému, která pak bude poskytovat. A tyto transformace můžou být také zahrnuty do katalogu.
Je vlastně jedno, jakým způsobem budou implementované. Z pohledu protokolu je zajímavé v podstatě jenom to, že jaké vstupní a jaké výstupní data používají. Tak, tady máme příklad použití takové služby, kdy máme nějaký soubor s komprimovaným obrázkem a máme bitmapový editor, který ale umí pracovat jenom s nekomprimovaným obrázkem. Požádá službu, aby mu takový obrázek poskytla a ta samotná identifikuje, jakou strukturu má obrázek a jaký způsob komprese či dekomprese použít a umožní i editoru, aby opět do tohoto souboru správně zakomprimoval i ukládaný výsledek. Toto uspořádání umožňuje přidávat podporu pro další formáty obrazových souborů a případně další komprese, aniž by ta aplikace samotná se musela změnit. To vlastně podobný princip se používá i v dnešní době, kdy se aplikace propojí s dynamickými knihovnami. Případně existují multimediální frameworky typu DirectShow, GStreamer, VLC, které podobným způsobem propojují kodeky a zpracování kontejnerů při přehrávání videa nebo audio. Tak teď se dostávám k nástroji, který se pokouším pro tento protokol vytvořit. Hlavním cílem je zobrazit stromovou strukturu dokumentu a i jako graficky, i jako textově, podle toho, co uživatel preferuje. A editor zároveň je propojitelný i s katalogem, takže má k dispozici i informace o tom, jaké typy dat jsou a v daném souboru. Editor teda také rozšíří pomocí pluginů, a které mu můžou pak umožňovat rozšíření nějakých vizualizačních nástrojů pro prohlížení obrázků, multimedií a podobně, nebo různé speciální editory pro nějaké strukturovanější data. A další možnost pak je i uvedení vlastních syntaxí, takže vlastně některé části nebo celé dokumenty mohou být zobrazeny jako text, případně se může více syntaxí kombinovat dohromady. A další možnost pak by měla být to, aby editor umožňoval volat i službu a transformace dat, tak jak to služba umožňuje. Tak teď bych se pokusil přepnout na demo rychle. Tak snad to jde vidět. Takže editor v současné době je spíš jenom určený pro vyzkoušení některých základních funkcí tohoto protokolu, tak postupně testuji. Takže řekněme, že tady je třeba nějaká struktura, která se snaží simulovat tak jak jsou v XML. A editor umožňuje tuto strukturu zobrazit. Případně tady je experimentální plugin, který zobrazuje obrázek z nějakých bitmapových dat. Editor v současné době také obsahuje zkušební implementaci pro katalog a umožňuje editovat položky katalogu a definovat typy dat.
Tady nějaká definice. Tady je možné definovat název, vybrat typ dat. Případně tady jsou nějaké možnosti toho, jakým způsobem, jestli se typy dat skládají nebo kombinují. A pak je tu ještě sada pluginů, které umožňují editovat různé fieldy. V tomto případě je například pro text. Tak, to je asi všechno k té ukázce, bohužel, co editor současné době příliš neumí. Se tady přepnu zpátky. Tak ta implementace je napsaná v Javě a má teda vedenou funkčnost, ale aspoň je tam základní schopnost pracovat s typy tohoto katalogu, tohoto protokolu. Tak, další. Takže projekt je stále v rané fázi vývoje a spíše teprve se testuje, co všechno by to mělo dokázat. Prakticky na všech tady těchto věcech, co jsou tu uvedené, jsem alespoň na něčem začal pracovat, ale k nějakému funkčnímu celku je to bohužel daleko. Tak. Pokud by byly nějaké otázky, tak nebo pokud vás tento projekt zaujal, můžete se podívat na webové stránky. Implementace je open source se zdrojovými kódy dostupnými na GitHubu pod licencí Apache. Případně se můžete zapojit na diskuze, na chatu. Tak. A to je asi z mé strany vše, pokud jsou nějaké otázky. Dívám se. Takže je tu otázka, zda jsem neskusil, zase neskusil rozšířit původně nějaký existující formát, případně porovnat s Apache Avro, protože se to zdá být podobné. Avro jsem se asi díval už před pár, ale ne v poslední době, takže nevím, jaké je to teď stavu. A zvažoval jsem, zda by šlo použít. Nicméně rozhodl jsem se i touto cestou, že zkusím strom čistě jenom blobu. To znamená to úplně to nejjednodušší, co může být, protože celá ta oblast binárních protokolů je dost složitá a ty požadavky, co bychom chtěli, aby to všechno umělo, jsou jako rozsáhlé. Takže se mi zdálo být vhodnější začít tím, že co nejvíce zjednodušíme tu oblast tak, abychom byli schopni co největšího pokrytí. Tak, nevím, jestli nějaká další otázka zatím není. Tak je tu další otázka, jestli je to do jisté míry archivační formát. Tak ten záměr, že by to pro tyto účely bylo vhodné podporovat, jsem zmínil. V tuto chvíli se jako nedá říct, že by to bylo použitelné pro tento účel. Nicméně ten záměr je i takový, aby všechny ty, pro tu archivaci si myslím, že je důležité to, aby u daného souboru bylo možné zahrnout všechny odkazované data tak, aby žádné data, které ten daný dokument vyžaduje, nebyly online. Takže
tuto možnost tento protokol by jako měl umožňovat, takže v tomto směru si myslím, že jako archivační by mohl být použít. A nicméně další aspekt je to, že tím, že protokol zahrnuje transformace, tak by bylo potřeba i tyto další věci, všechny, i tyto aplikační kódy dát součástí dokumentu, tak aby se mohly archivovat. Ale myslím si, že ten záměr pro to, abych šel použít i pro archivaci, jako by měl být realizovatelný. Tak jestli ještě nějaká další otázka? Tak já bych to asi uzavřel. Tento experiment v podstatě vychází z toho, že místo toho stávajícího přístupu, kdy se vlastně do nějakého binárního formátu definujeme všechny typy dat, které potřebujeme použít, tak se zaměřoval spíše na to, aby jsme vytvořili celé jednoduchou strukturu, která definuje pouze datové bloky. A tím pádem, tento protokol prostě se pokusil tou cestou, že konstruuje datový formát od spodu, od co nejjednodušších datových bloků. A vlastně všechny složitější datové typy odsouvá do katalogu a tak by měl umožnit uživatelům tohoto protokolu, aby si vlastně podle svých potřeb přidali to, co potřebují. Například a vlastně veškerou další dynamiku, která by měla umožňovat tuto práci s tímto protokolem, tak potom řeší transformační vrstva, která by měla být poskytnuta jako služba operačního systému. A tím by se měl vlastně zjednodušit práci s protokolem pro aplikace, které nemusí znát ten protokol celý, ale pouze požadovat po službě ty části, které zajímá. Do určité míry bych pak chtěl pokračovat i v tom vyzkoušet, jaké výhody by použití tohoto protokolu mohlo být například v konstrukci databáze. Případně zda by našel vytvořit i programovací jazyk, který by byl založený na binárním stromu. Myslím si, že by mohla být tato báze zajímavá, která by vlastně vycházela z binárních dat a pracovala by s transformacemi. Tak asi děkuji za pozornost. Už asi končil teda. Tak vám přeju pěkný zbytek konference a teď je, myslím, přestávka, tak dobrou chuť. Super, díky moc, díky za přednášku. A teď je teda taková dlouhá přestávka, takže a kdybyste ještě měli nějaký dotazy, tak tě můžu asi kontaktovat nějak přes e-mail, že? Nebo tak. Dobře, tak díky. Tak moc díky.